Nemám žádnej. No ani ne, spíš dávám si Red Bull. Ne, nemám vůbec. Yeah, just do everything I do every game, before every game, you know. Listen to music and get a lot of rest. Zápasový rituál, pustím si hudbu a to je všechno asi tak. Nemám před zápasový rituál. Že bych měl něco vyloženě specifického, to asi nemám, v kabině se protáhnu, ale jinak, že bych na něco věřil nebo byl pověřčivý, to ne. Ne, to člověk poslouchá nějakou hudbu a soustředí se, přemítá si zápas v hlavě a co má dělat, co nemá dělat, to je asi jak všechno, ne? Že bych si vázal nejdřív levou kopačku nebo si oblíkal nejdřív pravou štrupnu a takový, to ne. Tak poslouchám hudbu, zajdu si do posilovny, osvědčím se a hodně se i protáhnu. Mám vždycky políbím svůj jako náhrdelník nebo takhle, co mám na krku. Potřebuji se vždycky tak nějak sám soustředit, mít takový svůj klid. Vždycky začínám, že si obouvám pravou kopačku, pak postupně. Většinou, co jsem dělal, tak jsem si den před zápasem vypral rukavice, jinak nic jiného. Žádný. Before match, I like to listen specific music. I think that's all. I don't have many regrets.